Petře, já bych se tě nejdřív chtěla zeptat, jaký jsem měl očekávání před tím, než jsem jel? Tak očekávání jsem měl, abych odboural strach z mluvení a abych se trošku zlepšil z angličtiny. Uh-huh. Bál ses něčeho před tím táborem? Bál jsem se hodně, protože mám problém vlastně jakoby se vyjadřovat v cizím jazyce před skupinou lidí. Uh-huh. A když jsem potom přijel, tak jaká byla realita? Z začátku to bylo pro mě jakoby těžký si jakoby zvyknout na to, ale tím, že fakt fungujete tak, jak fungujete fakt srdcem, tak mě to brzo vlastně jakoby uvolnilo a cítil jsem se dobře a získal jsem důvěru. Uh-huh. A jaký byly tvoje lekce? Lekce z začátku byly těžký, protože jsem chápal, že holky mají z toho pocit, že je trošku zdržuju a netvářili se na mě moc mile. A Míša z toho musela být taky trošičku rozhozená, ale potom ty individuální lekce s Míšou byly úplně úžasné. Mm-hmm. Co bys na nich vypíchnul? Co tě na nich nejvíc dalo? Dalo mi na tom, že Míša je hodně trpělivá a vysvětlila mi věci tak, že jsem je konečně pochopil, že už jsem to hodněkrát zkoušel se učit nějaký ty části angličtiny, ale od těch učitelů jsem nikdy nepochopil, že mi to Míša vlastně vysvětlila úplně jako přesně. Mm-hmm, super. A bylo na tomhle táboře něco, co by si řekl, že ti úplně nesedlo? Úplně ne, to ne, to mě úplně sedlo, ale trošku bych možná malinko upravil jídelníček. Mm-hmm, super, co konkrétně? Konkrétně tím, že se trošku jakoby zabývám tou zdravou stravou, tak když se jakoby podívám na tu stravu, tak vlastně obsahovala z 90% lepek. Mm-hmm. Super, děkujeme. A ještě mi řekni výsledek těch tvých vlastně lekcí a tak dál, tak byl zakončený nějakým testem, který nějakým způsobem reflektoval na to, co si třeba zvládnul. Není zas tak až důležitý ten výsledek, ale spíš nám řekni tvůj pocit. Jak se cítíš teď ohledně angličtiny? No, cítím se dobře a hlavně se mi dvakrát zdálo vlastně jakoby sen, že se mi zdá něco a já tomu v angličtině překládám v tom snu. Jsem se z toho několikrát jako probudil, tak mám pocit, jako, že díky vám vlastně jsem přestal mít k angličtině vlastně jako nějaký negativní postoj. Mm-hmm. Takže už máš i rád. Jo, ale díky vám. Super, tak to jsme moc rádi. Takže mám jakoby spojení s váma, protože vždycky ty angličtináři nebo takový byli jako nemastný, neslaný a vy fakt tam jako máte to srdce a to prostě já miluju. Tak to je super. Dobře, a ještě nám řekni, jakým lidem by se tenhle tábor doporučil? Já bych to asi doporučil úplně všem, jakoby úplně i začátečníkům, i pokročilým, kdo vlastně jakoby chtějí se posunout a hlavně jakoby zažít i třeba ty ranní rozcvičky, že to je vlastně jakoby pestrý. A hlavně asi lidem z mého okolí, že mám kolem sebe prostě srdceře, takže lidi, kteří prostě trošku fungují tím srdcem, nejsou nějaký naštvaný nebo negativní, takže spíš takovým tím pozitivním lidem. Super, tak děkujeme moc za tvé odpovědi.